Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Takže, ahoj, my tu dnes máme Milana Šmída ze Zboží.cz a já bych nejskôr začala tím, že by si povedal, aká je tvoja úloha na Zboží. Tak, 4,5 roku jsem manažerem služby Zboží.cz a primárně moje úloha je pomoct vůbec trhu o tom, aby za prvý tu službu znali, věděli, aby e-shopy měly co ideální prostředky správně naše služby využívat. A vlastně ta druhá část je pomoci našemu obchodnímu týmu, který vlastně čte nějakých 500 lidí, tak aby se ta služba dobře prodávala. To je vlastně nějaká moje primární úloha. Dále vlastně spolupráce s výborným naším produktem oddělením se baví o tom, co budeme dělat za rok, za dva, či případně řešit vůbec nějaký daily list. Je to čistě o tom, od produktu, o obchodě, o nějaký strategii. Na ShopCampe si mal teraz workshop o Vianociach a o tom, ako sa pripraviť na Vianoce. Uh-huh. Tak čo by si povedal, že je taký highlight toho, čo si tam povedal? No. Já doplním, já jsem tam měl ještě s Honzou Sezákem, to je vlastně kolega se Skliku. Možná vlastně tím jako začnu, je to z toho důvodu, protože dlouhodobě Zboží, Sklik si čím dál tím více pomáhá. Od nějakých produktových inzerátů, dynamickou retargetingu, proto nám to dávalo smysl to hodně spojit spolu. Co bych asi jako nejvíce všem podoporučil, my jsme tam nějaký 90 minut, já jsem tam měl spíš jako ty nejčastější chyby, to, co klienti by měli udělat na Vánoce, ty chyby tam poslední dobou jako čím dál tím více, ale je to prostě taková ta klasika. Chyby v XML feedu, product name, správně se prostě rozdělit, co se páruje, co se nepáruje, na druhou stranu, jak správně využívat nový aukční model. Vlastně ten rok jsme zase způsobili menší jakoby změnu v produktovém detailu, kde ukazujeme tři nějaké doporučení e-shopy, zbytek od nejlevnějšího. To znamená, spousta e-shopů se na to zvyká, správně jakoby vyhodnocuje, takže jako je to čistě jako o tomhle. Takže abych to shrnul, podíval bych se vlastně na XML feed, využil plnohodnotně aukční model v produktovém detailu, pároval, abych byl napárovaný a celkově vlastně začal správně vyhodnocovat, což je vlastně jako je poslední dobu alfa omega toho, jak si říct, to zboží je dobrý nebo špatný. A teda z té S-click části, co zaznělo, jak to můžeš prezradit? Určitě, samozřejmě, prostě je to dynamický retargeting, který se dá říct, že prostě je, nechci říct, jako, že je novej, ale prostě stále jako čím dál tím víc výborně jako vyroste. My v tuhle chvíli spíš se snažíme klientům říct, podívejte se na to z pohledu S-clicku i zboží, protože samozřejmě produktové inzeráty můžou vzít nějaký trafik ze zboží, což jako nám samozřejmě nevadí. Je to z toho důvodu, jenom se klienti řekli, máme tady nějaký business ze seznamu, jak ze zboží, z S-clicku a v rámci produktových inzerátů, dynamickému retargetingu a hlavně jsme se točili kolem tohohle. Jo. Honza zmínil vlastně i další nějaké kroky, co chtějí řešit třeba i dál, to znamená do konce roku i vlastně příštím roku je tam vlastně podpora nějakého video obsahu. Co tam třeba Honza zmínil, co už třeba se umí, že můžeme cílit i na publika ze streamu, takže lidi, co se dívali na streamu, tak dokážete díky S-clicku hezky zasáhnout a bylo to čistě o tomhle. Hodně jsme se tam jako věnovali těm chybám, jo, protože těch chyb od jenom špatně nastavených rozpočtů po nevyužívání všech funkcionalit je poměrně hodně. A opakují se ty chyby například od roka, že ty e-shopy jako chyby nezvyknou si na to, že něco mají robit? Jako nechci mluvit za S-click, za zboží ty chyby jsou stále prostě stejné, jsou to typické chyby v XML feedu, špatné vidění místa, špatná jakoby cena, špatné rozdělení mezi produktem a produkt, to znamená mezi nabídkou a produktem, jak nám poslali ty informace, stále prostě nekompatibilita XML feedu, a nebo že vůbec nepracují s aukčním modelem, to se děje stále prostě. Jo. A je to tak, že oni vlastně ty chyby mají počas celého roka, ale právě v tom předvianočním období to tak jakoby vystane ještě o mnoho víc, lebo je ten nápor na ty e-shopy? No, je to nápor na ty e-shopy z toho pohledu, že teď jsou Vánoce, se sezona, čím dál tím více e-shopy, které třeba dlouhodobě během roku moc jako nepracují, tak jsme začali pracovat, dostávají od nás nějaké doporučení, tak prostě samozřejmě vyšponovali nejenom nějakou aukční cenu, ale vůbec takový ten zájem, to, že se takové věci hlídají. To znamená, ty e-shopy popadaly jim pozice a tak dále, protože buď špatně zareagovali, nebo pozdě, anebo se tomu nevěnují. A potom vlastně přichází buď až pozdě, třeba někdy v listopadu, což je za mě jako špatně. Já doporučuji e-shopům teď konu se na to podívejte, máte ještě na to nějaký čas a prostor a od října prostě u nás je sezona a prostě je to do nějakého druhého týdne v prosinci. No. Takže myslíš, že ta příprava začíná třeba už v letě albo koncem toho leta? Tak oni jsou dva směry. E-shopy už mají dávno nabudgetováno, to znamená mají rozhodnuto, kam investují peníze, jestli to bude do displeje, do zboží, klidně jako do dalších nějakých kanálů. A teď vlastně mají prostor na to, aby se to správně nastavili. Jo? Takže oni už vědí, kolik utratí peněz kde, a teď se věnují hodně takový ty technické jako věci, aby si zjistili, máme všechno pořádku, můžeme s nimi počítat a konzultují s náma prostě na denní bázi a tím poradíme, jestli to tak správně nebo ne. Takže se dá povedat, že když to nastaví teraz, tak mají ještě čas do těch Vánoc to samozřejmě, ano.
to byla jedna z známých částí, co jsem dneska právě prezentoval. Jo? Teď je ideální čas. O tom vždycky říkám. Vánoce začínají, když se dosvětí vánoční stromeček v Tesku. Jo? A ten tam bude v nejbližší době. To už to bude za chvíli. Ano. A vraťme se teda ještě k tomu zboží, co jste jako takému. Plánujete zase nějaké novinky vy jako platforma? Tak. Do konce roku chceme určitě stihnout lepší a sofistikovanější nástroj na sběr informací a zkušeností lidí, hlavně na produkty, že dlouhodobě prostě zkušenosti lidí na produktovou databázi nebo z produkty je velký a v tom máme spoustu nějaké jako meze, které jsme teď nějak dořešili. Chtěli bychom to během třeba 14 dnů spustit, nějaká první verze o tom, jak se budeme lidi dobře ptát a aby nám hezkou formou řekli, že s tím produktem jsou spokojení, případně jak. To je nějaká první cesta. Druhá cesta je, chceme se lidi ptát i na spokojenost e-shopů, protože dlouhodobě jako řešíme i nechci, že dlouhodobě je pro nás jako důležitá ta ověřená forma toho, že někdo u toho e-shopu dobře nakoupil a ta recenze na ten e-shop je správná. Jo? Tohle prostě nějakým stáváme připravení a rádi bychom tenhle rok ještě realizovali. Takže poskytli e-shopu reálnou zpětnou vazbu od jejich zákazníků, to se jako nakoupili směrem k ním. Provedli jsme se nějaké setkání s několika e-shopy, ptali jsme se na to, e-shopy s tím pravidelně pracují, ta zpětná vazba je pro ně důležitá. Neberou to negativně, spíš to berou tak, že je to nějaké ponaučení pro ně, co třeba jako dělají špatně a tak dále. V tuhle chvíli potřebujeme pomoc. Jasně. Jinak spustili jsme nově reklamní formáty na zboží. Chceme pracovat ještě s nějakým lepším cílením, takže to bychom ještě rádi na letošní Vánoce stihli. A jednoznačně produktová databáze, to je pro nás dobrá priorita. Věnujeme tomu spoustu času, úsilí i personálních kapacit a rozhodně v tom nekončíme. Produkty jsou pro nás prostě hrozně moc důležitý a potřebujeme mít dobrý a kvalitní. Takže se dá povedat, že i zboží se vlastně připravuje na tu vánoční sezónu. Ano, už se na ní připravujeme ten celý rok. Jo. Já jenom chci ještě doplnit s tou produktovou databází. Prostě klienti řeší párování, stav naší databáze, ale za tenhle rok jsme udělali fakt kus práce. Na rovinu není takové 100%, ale diametrálně meziročně prostě ty kategorie, které opečováváme, staráme se o ně, máme novinky, celkově prostě přesouváme trafik i do toho produktu detailu, kde se odehrává ta správná vůbec konkurenceschopnost i z pohledu e-shopu, i z pohledu lidí, jestli můžu vybrat ten nejlevnější, nebo jestli musím podívat na ten fakt jako dobrý e-shop, tak je to pro nás ten směr, který děláme a děláme ho teď správně. To je pro e-shopy, myslím si, že dobrá zpráva, protože vlastně bez toho se nedá pracovat. My to často počíváme v Bergeniky. Jasně. To je podpořit největší problém, parování produktů a zaraďování. A Blamy vlastně teraz zaradilo do svého vidu Blamy Pixel, nevím, či už jste o tom počul. Ano. Má zbožice z něče takéto, alebo pracuje s nějakým takýmto kódom, který by vlastně trackoval těch zákazníků, čo vyhledávají? Máme spoustu svých jakoby interních nástrojů. Ty spíš jako slouží zatím pro nás, aby jsme se dokázali říct, jestli ta cesta je správná, případně kde děláme chybu. Jo? Zatím jako směrem ven neplánujeme, rozhodně do konce roku, spíš jako globálně v seznamu se snažíme vůbec tu analytiku se nějak pozbírat, tak aby jsme dokázali určit takový jednotný jako seznam. To je asi nějaký směr, který půjdeme příští rok. A naše oblíbená otázka. Ano. Já jsem někoho potkal Vláďu, který říkal, ať mi spoustu věcí nikdo neřekne, že jeho přednáška byla zajímavá. Já se s ním budu bavit, nicméně za mě ano, jo, prostě rozhodně příští rok, následující dva roky rozhodně, ale na druhou stranu právě v tom jako vidím výhodu zboží a seznamu, že my se můžeme dívat trošku už jako někam jinam a dál. Jo, ano, prostě nikdy nic nebude jako věčně, ale v tu chvíli máme spoustu ještě času se podívat zboží, S-klik, máme prostě nějaké hledání na seznamu, vůbec nějakou komplexnost a to si myslím, že nám jakoby pomůže v tom, aby jsme dokázali našim klientům vždycky zajistit aspoň nějakou cestou zajímavé trafiky na návštěvníky. Tak já ti děkuji za rozhovor a ještě ti prajem příjemný zbytek dne. Taky děkuji, tak jo, ahoj. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.